Pavle, děkuju za uvedení. Já v té první třetině přednášky budu opakovat i různé pojmy. Ono nikdy neškodí si zopakovat nějaké věci ze základní astronomie, abychom věděli, kam vlastně Betelgeuse zařadit. Budu používat českou výslovnost Betelgeuse, takový ty výslovnosti připomínající pomerančový džus, ty necháme Američanům. A Betelgeuse je hvězda, která je v pravém rameni Orionu. Mně se podařilo ji usadit do jediného potenciálového minima, které nápis Planetum má, takže podle toho ji snadno poznáte. Tohle asi netřeba komentáře, jsou hvězdí Orionu, hvězda Betelgeuse, která je vzdálená kolem 500 světelných roků, čili je to hvězda relativně blízká a relativně jasná. Jak vypadá těsné okolí hvězdy Betelgeuse, se můžeme podívat v infračerveném oboru z přístroje WISE, což je nebo byl infračervený americký dalekohled, jakýsi předskoka na předchůdce dalekohledů pozdějších, ať to byl Herschelův dalekohled na evropské straně, nebo dalekohled Jamese Webba na straně americké. V tom infračerveném oboru vidíme různé mlhoviny. A teď to tady krásně vypadá, jak v okolí té hvězdy Betelgeuse je výbuch, co? Tak to s ní vůbec nesouvisí, co je na tom obrázku. To jsou odhozené obálky této hvězdy. Je to Lambda z Orionu. Hvězda Lambda z Orionu. Takže když vlastně v infračerveném oboru sledujete Betelgeuse, tak tam vidíte takovýhle chuchvalce, který k ní nepatří. To je jaký první pohled. Pak když se udělají detailní snímky okolí hvězdy Betelgeuse, tak tam opravdu něco je a na to se podíváme později. Co se týče velikosti, je obrovská. Bohužel mnohem větší než Aldebaran, což těžko nesu. Ale někdy v roce 2020 pohasla natolik, že byla konečně slabší chvilku než Aldebaran na obloze, takže to bylo takové zadosti učinění. Ono říct o Betelgeuse, jaký má rozměr, to je docela zvláštní situace, protože u Slunce jsme zvyklí na fotosféru, podle ní tak nějak určíme rozměry, což je vlastně místo, ve kterém fotony mohou volně unikat ze Slunce. Pod fotosférou, tam máme srážkové procesy a ty fotony uletí pár centimetrů jenom a jsou zachyceny volnými elektrony. A u hvězdy Betelgeuse takovýto nějaký hladký povrch není. Ta hvězda je v závěrečných křečích posledních svého vývoje, mísí se tam plazma a najít nějaký rozumný viditelný povrch je extrémně obtížná záležitost a proto ty odhady velikosti se velmi, velmi liší. A v podstatě ty odhady jsou zhruba od jedné astronomické jednotky na poloměr Betelgeuse až do 10 astronomických jednotek, či v takovémto rozmezí obrovském. A teď třeba byla nová hodnota loni, vyběhla 760, tuším, poloměrů slunečních, že je rozměr Betelgeuse. Ale rok předtím to bylo 1000, takže vzít tato čísla nějak precizně v úvahu příliš nejde, určuje se to extrémně obtížně. Spektrální třída hvězdy Betelgeuse je M2 IAB. Nebo 1AB. Pokusím se vysvětlit, co to znamená. Spektrální třídy pravděpodobně všichni znáte. Původně byly spektrální třídy zavedeny podle spektra jednotlivých hvězd. Tady jsou popsány, nebudu to tady číst, který spektrální typ má jaké čáry. Ale později se ukázalo, že to vůbec nevypovídá nic o nějakém chemickém složení, jak by vypadalo na první pohled, ale o povrchové teplotě hvězdy. Ta povrchová teplota, ta je dominantní k tomu, jak vypadá spektrum. Ty takové historické spektrální třídy byly OB, AF, GKM.
Pak se přidaly extrémně horké hvězdy, které mohou mít povrchové teploty 80-100 tisíc kelvinů, takže ty dominantně září v ultrafialovém oboru. No a postupně, jak se zlepšovala pozorovací technika, tak přišly spektrální třídy L a T, což jsou hvězdy s extrémně nízkou povrchovou teplotou. Takže Betelgeuse je spektrální třídy M. A tyhle ty škatulky jsou příliš široké, takže se to potom ještě dělí na G0, G1, G2 až G9, kde G0 je téměř F, G9 téměř K, takže třeba Slunce je spektrální třídy G2 a Betelgeuse je spektrální třídy M2, čili zhruba dva dílky z deseti od té levé hrany. No a tady to římská 1AB, to dělí hvězdy trošičku jinak, nejen podle povrchové teploty, ale podle toho, co to je za typ hvězdy. Čili římská jedna jsou veleobři, takže Betelgeuse patří mezi veleobry. Římská dvě jsou jasní obři, trojka jsou normální obři, čtyřka jsou podobři a pětka jsou trpaslíci. I trpaslík může mít takovouto nízkou teplotu. Jo? Takže to číslíčko zatím, to římská jedna říká, že Betelgeuse je veleobr, červený veleobr. No a pak je tady ještě AB, to je typ, podtyp toho veleobra. To už jsou detaily, které, myslím, nemusíme zavádět. Co se týče, jak si pamatovat spektrální třídy, tak na to je mnoho průpovídek. Většinou jsou anglické. Existuje docela známá česká, Valdemar VIII. Bude asi fňukat Gustave Kupmu legračního tygříka. My v Aldebaranu jsme vymysleli další. Tohle je mé dílo. Whisky od babičky Anastázie, fantasticky geniální koupě, moderní léčivo traumat. Toto vymysleli kolegové, Vilík opíchal báru a furiansky gestikuloval, kdo má lepší tip. Takže můžete si mnemotechnicky pamatovat. Proto jsem se ptal, kdo tady je, abych věděl, jestli můžu hovořit nebo ne. Betelgeuse má magnitudu mezi 0 až 1,6. To je obrovské rozmezí. Je to největší rozmezí, co je u hvězd známo. A magnituda je logaritmická míra jasnosti. Je definována jako méně 2,5 logaritmus jasnosti hvězdy ku referenční jasnosti. A to mínus je tady proto, aby ty škatulky odpovídaly historii, kdy jedničky byly nejjasnější hvězdy a pětky nejméně jasné, viditelné lidským okem. Takže ten koeficient toto nějak navozuje a je to zvoleno tak, aby těch 2,5 dalo situaci, kdy když se budou dvě hvězdy lišit jasností stonásobně, tak rozdíl magnitud vyjde 5. To mínus je, aby to bylo obráceně, aby tedy záporné hodnoty byly jasnější a kladné méně jasné. Čili lidské oko 0 až 5 zhruba, 5 až 6 je maximum, které může lidské oko vidět velké dalekohledy do 30. magnitudy. Sirius, nejjasnější hvězda oblohy minus 1,6, Venuše v plném lesku minus 4 a tak dál. Betelgeuse, ta má magnitudu normálně za normálního stavu 0,5, žádná celá 5. Ale je proměnná a ta proměnnost se projevuje tak, že chvilku má třeba 0,2, chvilku má 0,7, 0,8, ale jsou i extrémy. Ty extrémy jsou, že nejvyšší jasnost, které může dosáhnout, je 0 a nejnižší zatím historicky za celé pozorování dosáhla v roce 2020 a to bylo 1,6. O tom si budeme povídat, o té události, co se tam toho roku 2020 odehrálo. Pak ještě zavádíme absolutní magnitudu, což je
číslo, které zohledňuje vzdálenost té hvězdy. Ta relativní magnituda, to prostě je logaritmická míra jasnosti, jak je vidíme na obloze, a je nám jedno, jak ta hvězda je daleko. To velké M znamená, že pomyslně tu hvězdu odstihujeme do vzdálenosti 10 parseků, tak aby všechny měly stejné podmínky a pozorovali jsme jakoby ze stejné vzdálenosti. Čili kdyby Betelgeuse byla ve vzdálenosti 10 parseků, tak bude mít magnitudu minus 6. Mám tady kompletní parametry hvězdy Betelgeuse, takže pojďme si to probrat. Vzdálenost 640 světelných roků, ta je uváděna nejčastěji. Bylo tady měření z roku 2020 z australské observatoře ANU, univerzitní, kde stanovili vzdálenost na 548, čili výrazně, výrazně blíž, ale nikomu dalšímu se nepodařilo takovýto údaj zopakovat. Takže kloníme se radši k těm 640. Stáří se uvádí nějakých 6 až 10 milionů roků, čili to není příliš mnoho. Že to není příliš mnoho, je dáno hmotností té hvězdy. Hmotnost hvězdy je kolem 20 hmotností slunečních a při takto veliké hmotnosti je v centru veliký tlak a veliká teplota a ty jaderné reakce hoří rychleji. Takže ta hvězda má kratší život. Čím hmotnější hvězda, tím kratší život a tím ten životní cyklus je kratší. Prostě u slunce, které má jednu sluneční hmotnost, tak ten životní cyklus bude trvat nějakých 12 miliard roků. Tady jsme hotoví za v podstatě řádově 10 milionů roků. O poloměru jsem tady hovořil, nejčastěji se udává 1000 poloměrů slunce, samozřejmě protože je to hezký číslo, dobře si to pamatuje, je to zaokrouhlený. Jo. Kdyby to bylo v astronomických jednotkách, tak ten rozptyl je zhruba od jedné astronomické jednotky do 10 astronomických jednotek a hodnota, kterou změřili z té australské univerzity, tak je 760 poloměrů slunečních, čili oni všechno jakoby ta hvězda byla menší a byla blíž. Povrchová teplota 3500 kelvinů, spektrální třída, o té jsme hovořili, M2, římská 1, AB. A změny magnitudy jsou způsobeny pulzacemi. Hvězda Betelgeuse pulzuje a říká se tomu radiální pulzace. Ono, zkuste mít v rovnováze nějaký plynový útvar, tak samozřejmě, když ho stlačíte, tak se rozosciluje. Takže buď ta hvězda není v rovnováze, pak exploduje nebo imploduje, a je-li v rovnováze, tak jsou přirozené oscilace té hvězdy. Oscilují v podstatě všechny hvězdy, jenom některé oscilují málo a jiné oscilují více. V tom radiálním směru každá hvězda trošičku pulzuje. Naše slunce konkrétně v tom radiálním směru má nejsilněji zastoupené frekvence pulzací, kterým odpovídá 5 minut. Byly objeveny v roce 1960 5-minutové oscilace slunce. Ta hvězda Betelgeuse, ta má tyhle ty radiální pulzace, jich celou řadu, a tři nejvýznamnější periody jsou nejsilnější, je 400 dní, ta je naprosto základní razantní perioda, která tam je. Jednou za 400 dní prostě ta hvězda, jak dýchá, se zmenší a zvětší. Druhá perioda, co do významnosti, je 185 dní a přesto se překládá dlouhá perioda 5,9 roku. To, že hvězda má proměnnou magnitudu a že Betelgeuse není hvězda, která by byla s fixní jasností, toho si všiml už John Herschel. John Herschel v roce 1830. Vy určitě znáte jméno Herschel, ale teď mě upadl mikrofon. Tak teď bych mohl říct něco ošklivého. To je syn Williama Herschela. William Herschel byl objevitel infračerveného záření a William Herschel postavil obří dalekohled, kterému se říkalo ďáblův přístroj v Anglii.
a s ním katalogizoval objekty a vlastně jeho pozorování jsou základem toho katalogu NGC, který všichni asi známe, tak to je dílo Williama Herschela, ale on to nedokončil a celý ten katalog vlastně dodělali jeho syn John Herschel a jeho sestra Caroline Herschelová. Takže nakonec ten NGC katalog se na něm podílela celá rodina Herschelů a syn, který byl také vynikající astronom a pozorovatel, tak si všiml v roce 1830, že hvězda Betelgeuse nemá jasnost stále stejnou a že je to proměnná hvězda, že chviličku je slabší a chviličku je jasnější. Co se týče absolutní svítivosti ve vatech, tak je to 100 000 násobek sluneční svítivosti. Připomínám, že slunce má svítivost 4×10^26 watu. 4×10^26 watu, čili tady jsme ještě o 5 řádů dál. Co se týče rychlosti hvězdy Betelgeuse, tak ona se pohybuje mezi hvězdným prostředím rychlostí 30 km za sekundu. To je stejná rychlost, jakou se Země pohybuje kolem Slunce. A jak se pohybuje touto rychlostí, tím mezihvězdným prostředím, tak si razí tu cestu a vzniká tam čelní rázová vlna. Podobně jako když jede parník po vodě, tak se tam taky vytvoří ta čelní rázová vlna. Čili před Betelgeuse je typická rázová vlna. Ale pozor, ta rázová vlna není způsobená pouze pohybem té hvězdy. Z té hvězdy uniká velmi intenzivní vítr, hvězdný vítr, podobně jako máme sluneční vítr. A ten sluneční vítr z té hvězdy uniká rychlostí 17 km za sekundu. Je to rychlost vzhledem k té hvězdě. Těch 30 km za sekundu je rychlost hvězdy vzhledem k okolnímu prostředí. Takže ta čelní rázová vlna je kombinací obou faktorů. Jednak, že ta hvězda se pohybuje a jednak, že vysílá intenzivní hvězdný vítr, který interaguje vlastně s tím mezihvězdným prostředím, takže ve finále tu čelní rázovou vlnu vytvoří ten intenzivní hvězdný vítr, který vane z hvězdy Betelgeuse. Diagram, který asi všichni důvěrně znáte, Hertzsprungův-Russellův diagram. Na vodorovné ose jsou buďto spektrální třídy nebo povrchová teplota. Ten diagram je zvrácený, takže tady je nejnižší povrchová teplota, tady je nejvyšší povrchová teplota a na svislé ose je vyzařovaný výkon. Tady je to v jednotkách slunečních, kde jedna má naše slunce, takže naše slunce by bylo někde tady, spektrální třída G2. A hvězda Betelgeuse je spektrální třídy M2 a je někde tady v této větvi. To, co je tady naznačeno, je vlastně životní dráha průměrné hvězdy. Průměrná hvězda vzniká z nějakých mlhovin, kde chuchvalec té mlhoviny je chycen gravitačními silami a zhlukuje se nejprve do globule, potom do protohvězdy, až se zažehne termojaderná syntéza v centru, a to je tato linie. Hayashiho linie je zažehnutí termojaderné syntézy. V okamžiku, kdy začne fungovat termojaderná syntéza, hvězda si sedne na hlavní posloupnost a stane se tuctovou hvězdou, která slučuje vodík na helium. Je to podobný stav, jako je naše slunce. Když ten vodík v jádře dojde a hvězda ho spálí veškerý, tak se naruší rovnováha. Ve finále potom dojde k zažehnutí heliových reakcí a hvězda se stěhuje do oblasti obrů nebo veleobrů. No a potom, když teda vyhoří veškeré palivo, ta hvězda už má slupkovitou strukturu, tak vlastně odhodí vnější obálky a stává se bílým trpaslíkem, což je cesta takových těch průměrně hmotných hvězd. Pokud má ta hvězda extrémní hmotnost, tak neodhazuje obálky, ale celá exploduje jako supernova typu 1. Tak ještě znova Hertzsprungův-Russellův diagram a hvězda Betelgeuse je tedy ve větvi veleobrů, spektrální třída M2, svítivost 10^5× větší než sluneční svítivost a je na konci svého života, už jí příliš mnoho nečeká,
exploze supernovy, a to je to, na co se všichni strašně těšíme, že jo, protože až se to konečně stane, tak my jako poslední nějaká trošku supernova k něčemu byla 1987A, ale ta bohužel byla ve Velkém Magellanově mračnu, ta nebyla v naší galaxii. A přesto, že byla tak daleko, tak se nám podařilo chytit řádově jednotky neutrin z té exploze. Neutrina jsou explozí supernov strašně důležitá, protože odnáší energii z nitra. A my dneska máme fantastické detektory neutrin z supernov, které se postavily a staví. Možná jste slyšeli o detektoru v Jižní Dakotě, kde se dělali vlastně první, Raymond Davis tam dělal první experimenty s chytáním slunečních neutrin. A dneska je tam postavený úplně funglnový obrovský detektor, který kdyby Betelgeuse se to podařilo, tak zachytí 10 000 neutrin z ní. A to by byla fantastická statistika. Mohli bychom se konečně dozvědět o těch procesech, co i při explozích supernov se dělají, že jo? Protože my samozřejmě zevrubně víme, co se tam stane, že teda dojde palivo, ta hvězda se hroutí a pak nějak exploduje, ale detailní průběh té exploze známý není ani z numerických simulací, protože tam chybí ta fyzika, co se tam odehrává, a nositelé informace jsou neutrina. Neutrina odnáší energii z té supernovy, takže v nich máme šanci tyhle ty procesy vědět, co se tam dějí, a těšíme se na explozi nějaké supernovy v naší galaxii, a až teda přijde, tak to bude prýma. Neříkám, že to musí být zrovna Betelgeuse, která je relativně blízko, ale třeba se šikne nějaká jiná supernova. Jak takové hvězdy vznikají? Vezmeme si nejprve vznik a potom zánik hvězd. Vznikají z mlhovin, rozsáhlých mlhovin. Tady je konkrétně velká mlhovina v Orionu M42, ve které už Ambar Cumjan, to byl sovětský vědec na observatoři v Jerevanu, který tušil, že mlhoviny souvisí s hvězdným vývojem, akorát nevěděl, co bylo dřív a co později, jestli teda z těch mlhovin vznikly hvězdy, anebo z hvězd vznikly ty mlhoviny, ale tu genetickou souvislost nějak tušil. Dneska víme, že z takovýchto mlhovin vznikají hvězdy. Máme přístroje, které zobrazí ty vznikající hvězdy. Tady v tom rámečku vidíte takový už chycený chuchvalce, globule, které se hroutí. Typická mlhovina, ze které mohou vzniknout hvězdy, má rozměry v desítkách světelných roků, hmotnosti v tisících sluncích, koncentrace částic až miliarda částic v metru krychlovém, nízká teplota 100 kelvinů, ionizovaný vodík, tedy protony a prach. Ne z každé mlhoviny mohou vznikat hvězdy. Důvod je ten, že existuje cosi, čemu se říká Jeansovo kritérium. Je to kritérium stability. A když tady vznikne nějaký náhodný chuchvalec, což se vždycky stane, že náhodně nám vznikne zvýšení hustoty nebo snížení hustoty, tak jde o to, aby ta mlhovina byla nestabilní, aby ten chuchvalec se dál hroutil a z toho vznikla hvězda. A aby byla nestabilní, a toto se stalo, tak ta mlhovina musí mít větší rozměry, než je kritická hmotnost a kritický rozměr, který jsou dány právě Jeansovým kritériem. Je to příklad, který se počítá v úvodních kurzech fyziky plazmatu. A pak je třeba, aby v té mlhovině byl prach. Když vznikne nějaká ta globule, tak ta globule je chycená gravitací, je to nestabilní systém a volným pádem se hroutí do centra. To je opravdu veliký fofr, normálně volným pádem se ta látka hroutí do centra, v tom centru se zvyšuje tlak, zvyšuje se teplota, až najednou se to vyrovná a nastane hydrodynamická rovnováha. Tomu říkáme protohvězda. Protohvězda už se nehroutí volným pádem, ale pomalu ještě kontrahuje dál, až dojde k zapálení termojaderné syntézy v tom nitru. Či to jsou dvě odlišné věci. Globule se hroutí volným pádem, to je ta počáteční fáze, pak ten volný pád se zastaví tlakem, gradientem tlaku toho plynu, a výsledkem je tedy protohvězda. Ta protohvězda, aby dál kontrahovala, aby dál tam mohla se zvyšovat v centru teplota a mohlo tam dojít zažehnutí fúze a vznikla hvězda, tak z té protohvězdy musí být nějak odváděna energie.
Samozřejmě, že je odváněna běžným zářením, ale záření vodíku, který je tady dominantní, to jsou prostě spektrální čáry a v tom moc energie neuteče. Takže důležité je, aby v té mlhovině byla prachová složka. Ta prachová složka totiž záření odvádí v celém spojitém spektru, ta zrnka prachu září v celém spektru a odvedou té energie podstatně víc. Čili když v takové mlhovině jsou prachové částice, tak je chlazena zářením prachu, dále pomalu kontrahuje, zvyšuje se teplota v centru a výsledkem je zažehnutí termojaderné fúze a z té hvězdy se stane hvězda hlavní posloupnosti. Či to je zhruba začátek. Tady je ten rámeček, který byl na předchozím obrázku zvětšený. Vidíme tady zárodky budoucí hvězd. Před docela dlouhou dobou byla krásná animace z Hubbleova dalekohledu, kde si s tím vyhráli a byl to průlet velkou mlhovinou v Orionu, kde byly vidět jako rodící se hvězdy. Byla to napůl taková počítačová fikce, napůl to byla data z Hubbleova dalekohledu. Mně se to hrozně líbilo, ta animace, ale pak už úplně zmizela. A teď jsem s nadšením zjistil, že před několika měsíci se objevila podobná animace na základě dat z Jamesa Webba. Takže na základě dat z dalekohledu Jamesa Webba z velké mlhoviny v Orionu vznikl tento snímek, na kterém uvidíme ty rodící se hvězdy. Je to podobná technologie, jako se dělalo s tím Hubblem. Akorát to samozřejmě pokročilo o pár desítek roků, takže ty efekty jsou mnohem lepší. A je to podmalováno Dvořákovou hudbou. Aha, on se to nerozběhlo. A proč se to nerozběhlo? Zkusíme myšičko. Jo. Je to opět kombinace dat v infračerveném oboru z dalekohledu Jamesa Webba a počítačových simulací. Myslím, že na tom je dobře vidět, jak to vlastně v takové mlhovině vypadá. No, už zrozené hvězdy, a teď jsem teda na něco asi šáhnul, to je... tragédie. A teďko teda musím ťuknout tady. Ale my zvítězíme. Já už na to šahat nebudu, abyste to neviděli moc krát. Pak až tam budou ukázány ty rodící se hvězdy, tak si všimněte, že jsou to vlastně kapky obalené plynoprachovými kokóny. Z těch později pak vznikají sluneční soustavy. Nebo analogie slunečních soustav u jiných hvězd. Jednou tam budou lidi lítat na dovolenou se takhle podívat na rodící se hvězdy. Všimněte si těch rázových vln tady. Jo? V podstatě tady je desítky rodících se hvězd.
ten závěrečný přechod, co tam byl, ten bych okomentoval, to byl přechod mezi infračerveným oborem. Viděli jste, co všechno vidíte v tom infračerveném oboru, do vizuálu. Tady vidíte v obyčejném optickém oboru, kde toho není vidět tolik. Najednou jakoby se ta mlhovina zmenšila, ale ne, že by se zmenšila, bylo to tím, že jsme přešli do vizuálního oboru, kde není vidět tolik podrobností. Proto je dobré mít infračervené dalekohledy samozřejmě. A infračervený svit pohlcuje z velké většiny zemská atmosféra, tak ty dalekohledy musí být někde ve vesmíru. Tohle je snímek ještě jedné mlhoviny, ze které se rodí hvězdy. Je to Rosetta, molekulární mračno v jednorožci, 5000 světelných roků daleko. A je to z Herschelova dalekohledu. Herschelův dalekohled je dalekohled vyrobený Evropou. Startoval 14. května 2009 spolu se sondou Planck a už nefunguje, protože Herschelův dalekohled měl celistvé zrcadlo, které muselo být chlazené, aby mohlo pozorovat v infračerveném oboru, a to chlazení bylo děláno kapalným héliem, takže fungoval 3 roky, než došlo kapalné helium. U Jamese Webba tam to není kapalné helium, tam je to normální lednice s uzavřeným okruhem, takže ta vydrží déle. A opět vidíme rodící se hvězdy, takové odkapávající se prstíčky hvězd, které tady v té mlhovině jsou. Mimochodem, Herschelův dalekohled byl největší celistvé zrcadlo ve vesmíru. Není to Hubble, Hubble má 2,4 metru na průměr, Herschel měl 3,5 metru. Dalekohled Jamese Webba je složený, to je segmentovaný dalekohled, to je něco jiného, ten má sice 6,5 metru, ale je to segmentované zrcadlo, takže největší celistvé zrcadlo ve vesmíru byl dalekohled Herschel. Tady ještě pár obrázků z molekulárního mračna Velace v souhvězdí Plachet. A co je na něm zvláštní, taky jsou tam rodící se hvězdy, ale ty hvězdy se rodí v takových vlákínkách. Je to tady dobře vidět, takový lineární útvary, ve kterých vznikají hvězdy. A to znamená, že tam jsou přítomná magnetická pole. Jakmile vidíme lineární útvary, tak lineární útvary vznikají v magnetických polích. Takže tady ten vznik hvězd je poznamenán magnetickými poli. A zdá se, že to Jeansovo kritérium ne vždy musí být splněno, pakliže je přítomno magnetické pole, že to magnetické pole může přispět ke vzniku hvězd i jinými mechanismy. Ale my tady nejsme kvůli vzniku hvězd, ale pojďme se teď bavit o životním průběhu a závěrečných stádiích, ve kterém se Betelgeuse nachází. Základem pochopení je tato křivka. Je to křivka vazebné energie atomových jader, kde ta vazebná energie je vztažená na jeden nukleon, na tedy množství neutronů a protonů v atomovém jádře. A vidíte, že ta vazebná energie má veliký pík u helia 2,4. Proto vlastně ve Slunci se 4 protony spojují na helium 2,4, to je energeticky výhodné, uvolní se obrovské množství energie, díky který tady na Země kouli jsme. My tady jsme kvůli tomuhle tomu píku na naší Zemi, protože tento pík zajišťuje přísun energie na Zemi ze Slunce. Potom, když dojde tedy vodík a už není, co by se slučovalo na helium, tak se zažehnou heliové reakce a pokračuje to dál na další a další prvky a vidíte, že nejstabilně vázané je jádro železa, pak dál už to nefunguje. Takže energii můžeme z jader získávat slučováním malých jader až po tuto hranici, anebo štěpením velkých jader. Oba dva procesy se obě snažíme, štěpení zvládáme, to je Temelín, slučování, to je stavba ITERu, který by měl být snad zprovozněný za 2 roky, jestli to všechno půjde hladce. Ale nebuďme optimisté, že bychom za 2 roky měli termojadernou fúzi a napodobili fúzi ve hvězdách. V tom ITERu jednak nejde o stejné procesy jako ve hvězdách, to není možné. Ve Slunci se slučuje vodík na helium a na začátku tam je slabá interakce v tom prvním kroku, což není možné zopakovat na Zemi, protože bychom čekali na srážku 2 protonů 100 000 roků. To je nesmysl, takže tady budeme dělat deutério-tríciové reakce, které jsou svižnější a rychlejší, či je to jiný mechanismus. Na Slunci je ten jaderný kotel držený gravitací. Slunce má hmotnost 2x10 na 30. kilogramu, kdežto tady to držíme magnetickými poli.
No a ještě teda jsme u dalšího problému, a to je Evropa. Evropa prostě má obrovské problémy byrokratické, to asi každý z vás postřehl, že vymýšlíme předpisy a máme relativní blahobyt a spousta lidí nemá co na práci, tak vymýšlí předpisy pro ty druhý, aby se zviditelnili, že jo. A tady tato zařízení fúzní, tam je toho paliva tak extrémně malé množství, že i kdyby došlo k jakékoliv katastrofě, padla na to bomba, letadlo nebo něco, tak za prvý ta reakce sama uhasne, my máme problémy ji udržet, že jo? To nemůže udělat nic jako jaderné elektrárny. A za druhé, toho paliva tam je tak málo, že i kdyby se to celý rozmetalo do okolí, tak ten problém bude pár desítek metrů od toho reaktoru dál ne. Tam jediný, co trošičku září, jsou stěny toho reaktoru, kde samozřejmě dochází k sekundární radioaktivitě, ale to jsou prvky s poločasem rozpadu řádově třeba 10-20 roků. Takže není to takové jako u jaderných elektráren, kde ten problém je s poločasem rozpadu v tisících letech. To je něco úplně jiného. Přesto tedy stavbu ITERu zařadili do stejného rangu jako jaderné elektrárny. Musí získat jadernou licenci. A to znamená, až se postaví, že 10 let se musí testovat zařízení na obyčejném plazmatu bez fúzních reakcí, jestli je bezpečné, takže 10 let se bude čekat, než se spustí první experimenty, kvůli kterým to bylo postavené. Takže jestli se to podaří v roce 2025 zprovoznit, jakože snad ano, tak první experimenty proběhnou v roce 2036. Takže pak se můžeme bavit o tom, že nahradíme. Mezi tím to udělají samozřejmě Číňani, že jo, nebuďme naivní. No. Pozor, ono, tady jsou dva časy. První čas je doba existence toho výboje v té komoře. A to my dokážeme na stelarátoru desítky minut, na jetu asi 7 minut dokázali, tohle umíme taky. Ale pak je druhý čas a ten je důležitější a ono to plazma v té reakční komoře je dohříváno neutrálními svazky a elektromagneticky. V okamžiku, kdy vypneme všechny tyhle ty ohřevy zvnějšku, tak se začne počítat čas, za jak dlouho to chcípne. A to je ten druhý čas, čas udržení tepla. A ten nejlepší tokamaky světa mají kolem sekundy a i tého bude mít 4 sekundy. Takže to jsou úplně jiný časy, ale bavíme se o jiném parametru, o jiné veličině. Čiže to, co udělali Číňané, to je udržení plazmatu. To nás kvůli té fúzi tak nějak moc netankuje. Nás tam tankuje doba udržení té energie uvnitř v okamžiku, kdy všechno vypneme, všechny podpůrné systémy. A to je u nejlepších tokamaků světa. Na tom jetu ten je doposud největší, je to 1 sekunda. Tak, tohle to je takový koryto, vypadá to jako koryto řeky. Jsou tady znázorněny jednotlivé prvky a tady někde by byl vodík, tadyhle detail, vidíte, vodík, helium, litium, berylium. A hloubka toho koryta je vlastně vazebná energie. Jo? Takže vodík, deutérium má nějakou vazebnou energii, helium jí má podstatně větší. Ty prvky se postupně propadají do hloubky až do nejhlubší místa toho koryta, to je to železo 56, který má největší vazebnou energii. A pak to koryto začne zase stoupat. Čili to, co my se snažíme, dostat se do té největší hloubky toho koryta. Buď to slučováním, to dělají hvězdy, anebo štěpením, to děláme my lidé v jaderných elektrárnách. To je vlastně cíl. Říká se tomu údolí stability, tomu. Když se hvězda stane hvězdou hlavní posloupnosti, kde teda probíhají základní reakce slučování vodíku na helium, tak podle hmotnosti hvězdy, buď to se to dělá protonovým řetězcem, to dominuje ve Slunci, a v Betelgeuse od počátku, protože má 20 násobek hmotnosti našeho Slunce, tak od počátku tam dominoval tento CNO cyklus. Výsledek je stejný. 4 protony a vypadne z nich jedno jádro helia 2,4. 4 protony a vypadne jedno jádro helia 2,4. Pokud se tady podíváte a spočtete 1, 2, 3, 4, 5, 6, tak ale tady zase dva vylítnou. Jo.
Či 6 bez 2 jsou 4. Vždycky 4 protony se sloučí na jádru helia 2, 4. A podle hmotnosti hvězdy se ustaví centrální teplota. A tady je nějaká hranice, kde za ní dominuje CN cyklus, CNO cyklus, to je BTUV cyklus, a pod ní dominuje proton-protonový řetězec. Ta hranice je zhruba 20 milionů kelvinů. Naše slunce má 15 milionů kelvinů v centru, takže u našeho slunce probíhají obě dvě reakce, ale CNO cyklus se podílí na celkové energetické bilanci pouze 1%. 99% je protonoprotonový řetězec. U Betelgeuse tam je naprosto dominantní, nebo byl v době, kdy byla na hlavní posloupnosti CN cyklus a protonoprotonový řetězec byl v minimu, ale hvězda Betelgeuse už není hvězdou hlavní posloupnosti. Tohle je její historie dávná, dneska už je to červený veleobr a ta hvězda slučuje helium na těžší prvky. Tady máme rozdíl cesty hvězdy různé hmotnosti na Hershungově-Russově diagramu. Má ale ta hvězda malou hmotnost, řádově srovnatelnou s hmotností Slunce. Tak z toho zárodečného oblaku, globule, protohvězda, Hayashiho linie, zapálení fúze, hlavní posloupnost slučování vodíku na helium, pak dojde vodík, hvězda se stane červeným obrem, to se Slunci stane za nějakých 7 miliard roků, pak je tady fáze nestabilit, kde odhazuje obálky a postupně se stane bílým trpaslíkem, který vychladne a bude černým trpaslíkem. Je-li hmotnost hvězdy větší, to je případ Betelgeuse, tak začátek je stejný, oblaka plynu a prachu, globule, protohvězda, Hayashiho linie, usazení na hlavní posloupnosti, slučování vodíku na helium, ale pak se ta hvězda stává veleobrem a exploduje jako supernova. Či ten osud je rozdílný. Tady jsou ty dvě možnosti, co se může stát. U málo hmotných hvězd, jako je naše Slunce, to končí bílým trpaslíkem, který nakonec vychladne na černého trpaslíka. My jsme v astronomii zatížený na ty trpaslíky. Ještě máme červený a žlutý a oranžový a hnědý trpaslíky. Kam se podíváte, tam trpaslík. A pokud má větší hmotnost jako Betelgeuse, tak tam pak dochází k explozi supernovy a ten zbytek může být neutronová hvězda nebo černá díra. Záleží na tom, jaká byla ta původní hmotnost a kolik z ní se odhodilo do okolí tou explozí. U Betelgeuse se zdá, že tím finálem bude nejspíše neutronová hvězda, ale úplně ten scénář černé díry vyloučený není. Takže tak to nějak bude vypadat osud Slunce, těch málohmotných hvězd, kde hvězda v závěrečných fázích začne slučovat helium na vyšší prvky, nabírá na rozměrech, stane se červeným obrem. U našeho Slunce k tomu dojde za nějakých 7 miliard roků a bude tak veliké, že by Země už měla být pod jeho povrchem. Ale ono taky ztrácí hmotnost, naše Slunce zhruba za těch 7 miliard roků bude mít o 20% nižší hmotnost, takže mezi tím se Země přesune na oběžné dráze někam tam, kde dneska je Mars, takže v té první fázi unikne tomu žehu tím Sluncem, ale stejně se octne těsně nad povrchem Slunce a to tření o tu korónu způsobí, že po spirále spadne do Slunce a tím skončí tak jako tak. V té fázi nestabilit Slunce bude odhazovat vnější obálky, vytvoří krásnou planetární mlhovinu, ale to už tady nebude nikdo, kdo by ji pozoroval. No a osud těch hmotnějších hvězd, což je v našem případě Betelgeuse, je takový, že postupně se tam tvoří slupky, jak prohořívají další a další prvky, takže vně ještě je to bohaté na vodík a helium, ale vnitru už je to dohořelé na železo. A pak je tady ta exploze, v průběhu které vznikají těžké prvky. Není to jediné, těžké prvky se rozumí prvky za železem, kdy neutrony jsou natlačovány už do těch vzniklých jader, ale není to jediný proces, kdy vznikají těžké prvky, dokonce není ani dominantní. Třeba při slučování neutronových hvězd může také dojít ke vzniku těžkých prvků, takže to se nesmí opomenout.
A pak dojdete explozi supernovy a rozmetání většiny té hvězdy a z toho jádra může vzniknout neutronová hvězda nebo černá díra. Tady to je křivka vlastně hvězdné rovnováhy, když v té hvězdě není termojaderná syntéza. No, ve hvězdách je termojaderná syntéza, či to je hvězda po smrti. Jo? To je taková posmrtná křivka rovnováhy, když hvězda zemře, kdy už nemá termojaderný zdroj energie. A to, co je čárkované, je nestabilní. Když máte rovnováhu, tak v rovnováze můžete mít kuličku v dělíčku, to je stabilní rovnováha. Můžete mít kuličku na rovině a můžete mít kuličku na kopečku. Jo, když to bude kulička v dělíčku a cvrknete do ní, tak se začne kývat kolem toho, kolem té nejnižší části toho dělíčku. Takže to jsou tyhle ty plné čáry, tam je rovnováha stabilní. To znamená, do té hvězdy, když se ťukne, no ne, že by tam přišel trpajzlik s kladivem, ale nějakou fluktuací náhodnou se tam něco stane, tak ta hvězda se prostě rozkmitá. Podobně jako těleso v rovnováze se rozkmitá kolem minima rovnováhy. To jsou ty radiální pulzace, jo, o kterých jsem hovořil, a které u hvězdy Betelgeuse mají tu základní periodu 400 dní, přesto se překládá pak další dvě periody. A pakliže ta hvězda získá hmotnost a rozměry tady na té čárkované křivce, tak se dostane taky do rovnováhy, ale nestabilní rovnováhy. To znamená, že bude jakoby na vrcholu energetického kopečku a jakákoliv náhodná fluktuace ji buď to rozmetá, anebo skolabuje. A my ty rovnovážné situace teoreticky známe vlastně čtyři. Jedno je planeta, to je něco jiného, tady se bavíme o hvězdách. Pak jsou to bílí trpaslíci, kde proti gravitaci je tlak elektronového plynu, nebo gradient tlaku elektronového plynu. Pak jsou to neutronové hvězdy, kde proti gravitaci tu rovnováhu dělá gradient tlaku neutronů. Pak jsou to hypotetické kvarkové hvězdy, které nikdo nikdy neviděl a nevíme, jestli existují, kde protiváhu gravitaci by měly dělat samotné kvarky. Ale předpokládáme, že třeba v neutronových hvězdách to jádro je vlastně složené z kvarkového gluonového plazmatu. Takže tohle je všechno, co může ta hvězda v závěrečných fázích mít. Vidíte, že bílí trpaslíci mají nejvyšší možnou hmotnost 1,4 hmoty sluneční, neutronové hvězdy nejvyšší možnou hmotnost, aby byly ještě stabilní, zhruba 2,5 násobek hmoty sluneční. Tato číslo je známé velice přesně, říká se tomu Chandrasekharova mez, protože je známa stavová rovnice bílého trpaslíka. Stavová rovnice neutronové hvězdy není úplně známa, takže tady to číslo se odhaduje, že je někde mezi 2 a 3, proto je tady průměrná hodnota 2,5. Co se týče bílých trpaslíků, tak typické rozměry jsou rozměry, to čeká naše slunce, naší země. Jo, či 5000 až 20 000 km srovnatelné se zemí. Typická hustota 1000 kg na centimetr krychlový. Já to vždycky píšu v centimetrech krychlových, protože centimetr krychlový si každý představí, že jo, metr krychlový je moc, ale centimetr krychlový to je kostička na člověče nezlob se. Čili jedna kostička na člověče nezlob se by vážila tunu, jo, z bílého trpaslíka. Z neutronových hvězd je to podstatně víc, 10 na 10 až na 12 kg, čili miliardu tun. A rozměry neutronových hvězd 10 až 50 km. Co se týče magnetických polí, tak když ta hvězda kolabuje, tak ten zbytek přebírá magnetické pole té původní hvězdy a to magnetické pole v tom plazmatu drží. Takže pakliže se zmenšují rozměry toho systému, siločáry se dostávají blíže k sobě a to pole enormně narůstá. U bílých trpaslíků je to 10 na 7 tesla. Takové pole dokážeme vyrobit jenom pulzně. U neutronových hvězd je to 10 na 9 tesla, takové pole nedokážeme vyrobit vůbec na Zemi, miliarda tesla. A pakliže ta neutronová hvězda rotuje rychleji než 200 otáček za sekundu, tak tam se sepne tekutinové dynamo a ještě z tisíci násobí to pole, takže tomu pak říkáme magnetary 10 na 12 tesla. Takže v těch závěrečných fázích ty objekty mají extrémní magnetické pole. Tady pak ty rozměry jednotlivých objektů. Bílý trpaslík srovnatelný se zemí, neutronová hvězda desítky kilometrů, černá díra to jsou jednotky kilometrů, to se tady nedá. Tak, neutronová hvězda, která pravděpodobně vznikne z hvězdy Betelgeuse, pak
pakliže má jinou rotační osu a jinou magnetickou osu, tak vidíme pulzar. V té magnetické ose se drží nabité částice, vytvářejí tady horkou skvrnu a elektromagnetické záření pak míří vyloženě směrově a ten systém, když rotuje kolem jiné osy, tak je to jako když se otáčí maják a my vidíme záblesky. Pulzary byly objeveny v roce 1967 Jocelyn Bellová, dnes Burnellová, později Burnellová. Pokud vznikne černá díra, tak magnetická pole jsou lokalizovaná v tom akrečním disku a ve výtryscích, samozřejmě v té černé díře už ne, ale to vypadá, že případ Betelgeuse nebude. A pojďme se teď konečně propracovat tedy k vlastnostem hvězdy Betelgeuse. Tenhle ten snímek, na který se díváte, je z roku 1996 a pochází z Hubbleova dalekohledu. Je to snímek, který obletěl svět, protože je to první hvězda, která byla vyfotografovaná jako kotouček. Já, když jsem chodil do astronomického kurzu, což je mnoho let, mimochodem jsem našel poznámky z astronomického kurzu, měli jsme pana Příhodu a našel jsem sešit z toho kurzu, ve kterém mám všechno zaznamenáno, tak tam mám napsáno, že hvězdy jsou bodové útvary a že žádným přístrojem není možné zobrazit hvězdu povrch hvězdy, takže to bylo tuším rok 73-74, kdy jsem chodil do astronomického kurzu, to už je roku. A Hubbleův dalekohled to tedy dokázal, prolomil vlastně to dogma hvězd jako bodových objektů a poprvé zobrazil povrch. A i na tom prvním snímku z toho roku 96 je vidět, že ten povrch není nějaký jednolitý, jo? Že tam je nějaká skvrnka a že to nemá úplně kulový tvar. Čili bylo tady vidět, že na tom povrchu Betelgeuse se něco děje. Tohle je z roku 1997 cambridgeským dalekohledem a Herschelovým dalekohledem čtyřmetrovým. A jsou to snímky, které jsem sem dal sválně z různých přístrojů na různých vlnových délkách. Na 700 nanometrech vypadá Betelgeuse takhle. Jsou tam vidět na povrchu nějaké jasnější oblasti. Koustem na delší vlnové délce, to už jsme v infračerveném oboru, to vypadá takhle. No a tady jsme v dalekém infračerveném obaru. Vypadá to takhle. Jednak teda ten povrch vypadá jinak, ale to není nejdůležitější. Všimněte si, že rozměry jsou různý. Takže to je ten zásadní problém, co jsem říkal, když budete určovat vlastně a budete se snažit zjistit velikost té Betelgeuse, tak byste měli vždycky dodat, měřil jsem to v optickém oboru, měřil jsem to v infračerveném na takový a takový vlnový dílce. To, co dostanete, závisí na vlnový dílce. Na různých vlnových dílkách dostáváte různé rozměry té hvězdy a proto si myslím, že hovořit o nějakém dogmaticky číslu, že Betelgeuse má takový rozměr a takový makový, že je nesmysl. A ten rozptyl od té 1 do 10 astronomických jednotek, ten asi vyjadřuje naše pochybnosti velmi dobře o rozměrech hvězdy Betelgeuse. Tohle je krásná numerická simulace z univerzity v Uppsale. Jak asi tak vypadá Betelgeuse? Jo, čili vidíte taky, že o nějakým povrchu tam něco říkat je asi docela obtížné. Mele se to plazma. My jsme při jedné z expedic za polárními zářemi věděli, že v Uppsale je extrémně silná numerická skupina. Tak jsme se domluvili, že se tam zajdeme podívat. Tak jsme na tu univerzitu přišli a říkali jsme, že bychom rádi tam mluvili s těmi numeriky. Přivítal nás vedoucí katedry. Usadil nás do nějaké místnosti s datovým projektorem, že nám něco promítne. Mělo to dvě takové zajímavé skutečnosti. Za prvý byl ožralej a za druhý přinesl takový obrovský klacek. Normálně neměl ukazovat, klacek, takový křivej klacek větev vlastně. Větví, tam takhle něco šounil po tom, co se promítalo. A promítal tam teda, co ta jejich skupina dělá za simulace. A já jsem se pak začal ptát na detaily těch simulací a on vůbec nic nevěděl. To bylo neuvěřitelné. Byl to vedoucí katedry asi jako byl ten náš před 5 lety ještě.
Takže to bylo hrozný a já jsem teda pak nakonec mu říkal, jestli by nemohl někoho zavolat, kdo teda ty simulace opravdu dělá, kdo by nám k tomu něco řekl. On se teda urazil. Asi šel zase dál chlastat, ale poslal nám někoho, s kým pak byla perfektní zábava a ten nám všechno vysvětlil, ten tomu opravdu rozuměl. Takže nechtějte v Uppsale hovořit s vedoucím katedry u numerických simulací, je to zbytečná snaha, potřebujete toho, kdo to opravdu dělá, že jo? Ty vám řeknou pak podrobnosti a detaily. Takže tohleto je z té numerické simulace obrázek, který jste možná viděli z americké NASA, jak vypadá Betelgeuse a její okolí. Máme tady rozměry, tady je to v astronomických jednotkách, kde vlastně ten poloměr hvězdy Betelgeuse je tady kolem 4 astronomických jednotek, což se přesně vejde do toho, co jsem říkal, že váháme mezi 1 až 10 astronomickými jednotkami rozměry hvězdy Betelgeuse. Když si vezmete, že Jupiter je někde, obíhá ve vzdálenosti 5 astronomických jednotek, tak když řekneme, že Betelgeuse je zhruba veliká jako oběžná dráha Jupiteru, tak se asi příliš nesekneme. Možná je trochu větší, možná trošku menší. Tohleto já vždycky miluji umělecké vize z NASA. NASA má takové 2 primáty, kromě toho, že dělá vynikající sondy a tak dále, tak když se na internetu dočtete nějakou zaručeně pravdivou zprávu, tak je vždycky podpořená tím, že vědci z NASA zjistili. Jo. To začíná, vědci z NASA zjistili, žádná citace, nic a prostý lid tomu samozřejmě věří a vědci z NASA vůbec netuší, že tady někdo píše o nich, co zjistili. A druhá věc je, že tam mají asi dobrý grafický oddělení, protože co chvíli vyvrhnou nějakou krásnou uměleckou vizi něčeho a tohle je jedna z těch krásných uměleckých vizí z dílny NASA, jak by mohla vypadat hvězda Betelgeuse. Trošičku to odpovídá té numerické simulaci a řekl bych, že ten umělec, který dělal tu vizi, ještě neměl dostatečnou představivost, že asi to byl špatný umělec. Zase jsem strhl mikrofon, takže teď můžu říct nějaký sprostý vtip. Nebo něco o nepřizpůsobivých etnikách. Mlče ti zlato, že? Pojďme dál. Já myslím, že nepřizpůsobivé etniky si můžeš nechat nakoupit. Aby to šlo vystřihnout. Tak, já jsem tady v závěru přednášky, a na to se asi nejvíc těšíte, dal nejrůznější měření kolem hvězdy Betelgeuse, která šokovala a překvapila. A je to hrozně zvláštní, že ta Betelgeuse je takový zmetek, že se tam vždycky něco naměří a pak se to nepotvrdí. Jo. Což u jiných objektů se většinou moc nestává. Takže tady je práce opravdu z dlouhého období, od roku 1968 do roku 1983, skupina z Harvardova Smithsonova centra pro astrofyziku z americké Cambridge sledovala Betelgeuse na Stewardově observatoři dalekohledem o průměru zrcadla 2,25 metrů, dělali sklenkovou interferometrii, což jsou takové velmi rychlé sledování malých oblastí té hvězdy a z toho interferometrické. Tím, že to je rychlý, ale to po sobě, tak se vyloučí turbulence atmosféry. No a zjistili, že Betelgeuse má 2 průvodce. Tady je teda jeden z nich, Alfa Ori. A ten bližší průvodce dokonce změřili periodu oběhu 2,1 roku. A detailně ho pozorovali, pro celý to období tam pozorovali 2 průvodce. No. Od roku 83 už nepozorovali nic a nikdo další. Průvodci zmizeli. Nikdo už je nikdy neviděl. A dnešní technikou, která je podstatně dokonalejší, než byla technika 70. a 80. let, 100% víme, že tam žádní průvodci nejsou. Co to pozorovali, opravdu nikdo neví, ale skutečně průkazně v těch pracích je vidět, že tam v té sklenkové interferometrii jsou 2 průvodci, kteří obíhají hvězdu Betelgeuse. Nic takového se už nezopakovalo. Dneska jsme tu kauzu uzavřeli s tím, že tam nic není.
Další měření jsou z let 1998-1999. Tato měření se potvrdila, ta jsou pravdivá. Jsou to měření z Hubbleova dalekohledu v ultrafialovém oboru a objevily se tam pulzace v ultrafialovém oboru. Já už jsem vám říkal, že ta hvězda pulzuje a že teda má proměnný tok světelný, takže tohle to bylo vlastně potvrzení toho, co jsme věděli, ale v ultrafialovém oboru. V ultrafialovém oboru jsou tady naprosto průkazné změny jasnosti signálu. Takže toto měření, to je platné. Další měření, které je hrozně zvláštní, je to měření na Mount Wilsonu. Mount Wilson je komplex observatoří obrovský. Budete asi znát observatoř, na které je 2,5metrové zrcadlo, na kterém Hubble objevil, že Andromeda je galaxie a ne mlhovina, a na kterém v roce 1929 zopakoval experimenty prokazující expanzi vesmíru, které už byly známy z dřívější doby. Pak jsou tam sluneční věže, na kterých v roce 1960 byly objeveny radiální pulzace Slunce. Pak tam byla objevena temná hmota Fritz Zwicky rok 1933, čili ta observatoř má za sebou obrovské množství objevů a kromě teda mnoha kopulí a mnoha přístrojů, včetně slunečních věží, tam mají interferometr, nazývá se ISI, a interferometricky z různých stanovišť, která se dají měnit, ty přístroje jsou pohyblivé na automobilech, se měnila základna od 4 do 85 metrů a dělala se interferometrie hvězdy Betelgeuse. Bylo to v letech 1993 až 2009, čili taky ne malé období. Tady pak vidíme detaily toho, jak to vypadalo. ISI je Infrared Spatial Interferometer, čili v infračervené oblasti. Jednotlivé přístroje měly 3. A výsledek byl fascinující, že v průběhu těch let 1993 až 2009 postupně naměřili pokles rozměru Betelgeuse. A v té době se začalo říkat, tak to je ono, už se můžeme těšit. To je ten závěrečný kolaps, že jo, už se blíží. Bylo to o 15%, jo. Za tuhle tu periodu 93 až 2009, kolik to máte, 9 a 7, nějakých 15, 16 roků, o 15%, to je strašný fofr na astronomii, o 15% se zmenšil poloměr hvězdy. Ten poloměr měřili na 11,15 mikrometrů, to je důležitý samozřejmě, protože jsme viděli, že ten poloměr je závislý na vlnové délce. A docela průkazně, no, tato měření zase nikdo už nezopakoval. A dneska si myslíme, že to bylo součást těch pulzací. Nějaká dlouhá perioda, kde oni zrovna se chytli a měřili část té periody, ale žádné další měření tohoto typu není a oni v tom dál nepokračují a nikdo jiný to nezopakoval. Čiže vidíte, jak ta Betelgeuse je rozporuplná, že některá měření se potvrdí, zopakuje jiná skupina a některá měření působí jako fantastická bomba a kde nic tu nic. Kde nic tu nic, to mi připomíná. Kdysi jsme jezdili hodně na kolech jako demonstrátoři, a jednou Jarka Soukupová vymyslela, že pojedeme do Německa, někam k Drážďanům. A my jsme na těch kolech dojeli z Prahy až do Drážďan. Já už na kole nejezdím, protože mě srazil srnec a se kola bojím a srnců víc. A někde u těch Drážďan, tam jsme našli vesnici a takhle tam byla cedula, tam bylo napsané kde nic tu nic, kde nic tu nic, jo. Tak jsme říkali, to musíme vidět, jo. Tak jsme tam dojeli, bylo to asi 3 kilometry z té hlavní silnice a tam fakt nebylo vůbec nic. To bylo pár baráků, takový bahnitej rybník, ve kterém se nedalo ani vykoupat, tak jsme zase odjeli pryč. Takže kde nic tu nic. Teď jsme v letech 2009 až 2011 vedli náš teleskop, soustava 4 dalekohledů v Atakamské poušti o průměru přes 8 metrů a na nich se změřilo vlastně, nebo v infračerveném oboru se fotografoval okolí hvězdy Betelgeuse. Samotná hvězda je zaclonená slonkou, to je to černý. Ten červený kroužek,
To je zhruba rozměry hvězdy Betelgeuse, čili něco, co bychom označili za fotosféru, byť nevíme teda, kde tam je. Čili to je to těch 1 až 10 astronomických jednotek. A v tom infračerveném oboru opravdu vidíte, že to okolí je bohaté, že tady jsou nějaké mlhoviny, odvržený materiál. Ta hvězda evidentně je v tom stádiu pulzací, kde odhozuje části vnější atmosféry do okolí a už vytváří kolem sebe nějakou mlhovinu, což je samozřejmě věc, která se děje před tou explozí supernovy, ale ne nutně znamená, že by musela zrovna zítra bouchnout. Jo. To, že odhazuje ty obálky a nejenom obálky, různé výtrysky hmoty, chuchvalce, plazmatu, to je velmi běžný jev v těchto fázích, v těch posmrtných nebo předsmrtných křečích, ale ta exploze Betelgeuse, když se mi zeptáte kdy, no může to být za 10 roků a může to být za 1000 roků, že jo, astronomicky v krátké době. Blíží se tomu samozřejmě, ale že by to bylo zítra, to asi určitě ne. No a teď je tady to poslední, co se odehrálo, co jste asi zaznamenali mediálně. V letech 2019 až 2020, v prosinci až březnu, čili po 4 měsíce, ta hvězda extrémně snížila svoji jasnost. Poprvé historicky se dostala na magnitudu 1,6. Připomínám, že normálně má žádná celá 5. Osciluje kolem těch 0,5. Výjimečně tu a tam se dostane k 0. Ale tady najednou překmitla na 1,6, čili velice potemněla. A zase klasika, že jo, všude v médiích, tak už to tady je, už bouchne, jo, to je předzvěst toho, jo, to je těsně před tou explozí, potemněla, pak bude šleha. No samozřejmě nic takového. Když se analyzovala data z Hubbleova dalekohledu a z dalších přístrojů, tak se ukázalo, že z Betelgeuse ona vypudila obrovské množství hmoty. Takový výtrysk, jako když ze slunce je coronal mass ejection, koronální výron hmoty a chuchvalec plazmatu se dostane do okolí, tak něco podobného, ale podstatně většího. No, tady jsou pak detaily. Tohle je zase samozřejmě z NASA. Umělecká vize, jak Betelgeuse vypudí chuchvalec plazmatu. A podle těch charakteristik, které se měřily různými přístroji, bylo jasné, že to nebylo jenom čistý plazma, ale že v tom byl taky prach. A to je obrovská otázka, kde se tam ten prach vzal, že jo. Za tak krátkou dobu ty exploze těžko ten prach skondenzoval, že jo, byť to prostředí kolem je chladný. Takže asi v těch vnějších obálkách už to prostředí je tak chladné, ten povrch je třeba 0,5 kelvinu, že jo. Takže venku to může být třeba 1000 a to už je teplota, při které může se elektrostaticky lepit na sebe ty jednotlivé atomy a vznikat prachová zrnka. No a pak, když je tady vyvržený nějaký plazma a proletne to tou prachovou oblastí, tak to prostě zbalí sebou. To je asi nejpravděpodobnější scénář. No a tenhle ten prachový oblak vyvržený šel zrovna takhle krásně šikmo vůči nám, takže nám zastínil část povrchu a proto ta hvězda potemněla. Čili důvod toho potemnění na těch 1,6 magnitudy je, že vyvrhla oblak plazmatu a oblak prachu. A tady ta modrá křivka, to je standardní jasnost hvězdy Betelgeuse. Vidíte, krásná sinusovka. To je to oscilování kolem 0,5 magnitudy. Jo? A v okamžiku, kdy vyvrhla ten prachový oblak, tak se ta přirozená periodicita úplně potrhala a ta jasnost probíhala takhle. Tohle je ten extrém na minimum jasnosti, to je to 1,6 magnitudy. Nikdy předtím nebyla naměřena takhle nízká jasnost hvězdy Betelgeuse, 1,6 magnitudy. Pak se to jakoby začalo vracet do normálu a teď je to tady takovýhle divně rozbouřený a vypadá to, že úplně ztratila tu periodicitu. A tady ta perioda, to je těch základních 400 dní, jo. Tohle je 400 denní periodicita, která u té Betelgeuse je. A v roce 2020, čili už vlastně na konci, Atacama Large Millimeter Array, tady je vidět ta oblast, kde byla vyvržen ten chuchvalec plazmatu, ale už po tom vyvržení. Ještě tam zůstaly vlastně
nějaké nestability na povrchu Betelgeuse, které jsou jasnější. Připomínám, Atacama Large Millimeter Array pracuje na 1 mm. Je to v milimetrové oblasti. Je to síť 66 radioteleskopů v Atacamské poušti. Čili tady je vidět důsledek té exploze, že tam přetrvává ještě dlouho poté. No a teď máme rok 2023. A v dubnu, to je před měsícem a půl, magnituda šla na nulu. Je to v pořádku, jo. Už se zase dostala do těch jasných oblastí, naskočila správná sinusová perioda, ta hvězda se z toho zpamatovala, funguje dál, jako fungovala předtím. Čili expoze se odkládá, neutrina nebudou a děkuji za pozornost.